Zdravíčko dámy a pánové, po delší odmlce vás vítám opět u Soulwalkera. Dáme si pár questíků, dlouho jsme to nezapli, takže si osaháme opět ovládání. Dneska to bude takový lehčí videjko, doufám, že si ho užijete. Maník vynecháme, budeme pokračovat jenom questem a zítra najdeme zase na nějakou další hru. Včera bylo ještě VVZ-ko, challenge z obou týdnů, prakticky jak normálové, tak hard. Uvidíme, co vymyslím tady po Soulwalkeru. Je to taková vsuvka, takže nebude víc dílu zase delší dobu, než to opět zapnu. Uvidíme, tady máme quest, kontrolbáze, kde máme quest a vrhneme se přímo na to. Ty levely jsou víceméně takové stále se opakující. A ta videa, právě to na normál, má ty questy. Kdo chce větší výzvy, má tam potom hard a finále i Manic. A víceméně záleží na každém, jestli je půjde, nebo ten Manic hardně vynechá a projde si pouze normálnou historii část. Ještě se tady po další době poprvé trošku zvládáním, jelikož tady tu hru jsem nezapl, no dobrého půl, tři čtvrtě roku, možná díl. Takže hodíme tady ten nějaký questík zase a můžete se nechat překvapit, co bude za video zítra. Takový trochu menší lynch robotů, tady mám díl. Tak. Výhoda téhle postavy, může healovat i damageovat. Aktuálně mohu zmínit, že jsou rozběhlé projekty typu Borderlands 1, Borderlands 2 a Borderlands Pre-Sequel, na kterých se pracuje postupně. Zatím vyšla většina dílů, které byly natočené z Borderlands 1. Mám nachystané i nějaké dvojky, ale ty vyjdou asi po zpracování, až se dokončí díl číslo 1. Ještě uvidíme, jestli to rolneme, nebo to necháme hezky po pořadě. To klidně ostatní můžete napsat do komentů, jestli chcete zároveň Borderlands 1 a Borderlands 2, aby vycházeli současně, nebo jestli vlastně bude lepší to vydat pěkně v řadě. A další přípravy. Nějaký survik, hezky. Tady vidím, dát za ním je kuchnou, aha, no, z toho jsem nestihl vyskočit. Takže, fajn. Středu se vyhnou. Aha, jo, představa, tak. Zkoušeme si tady s bedínkama nějaký menší metálek. Les tam do toho středu. Už o to vzalo. Každopádně k tomu survivalu. Aktuálně, co se týče streamu, byl dohraný The First. Super hra, která už je vydaná od roku 2014, ale to byla v předběžném přístupu. Nyní už je dávno plný a vypadá to hodně dobře. Předpokládá se vydání druhého dílu, tedy to uvidíme, co a jak bude, až vyjde, jestli vyjde a jak bude jeho obsah ohledně World War Z.
Plánuje se tam nový DLC content, ten má být 5.5.2020, tedy už vyšel. A samozřejmě je tam otázka, jestli se zvedne obtížnost z 5 na 6 lepek i pro PC. Já co jsem viděl konzolové verze, tak dokonce 6 lepek už měli. Ale 6 lepek na konzoli byl Extreme a co jsme chodili, tak to bylo 5 lepek Extreme. Což samozřejmě se můžete těšit, jelikož z druhé části Jeruzalému videjko vyšlo. Aktuálně se snažíme projít celý New York na Extreme obtížnost a budeme chtít odemknout i sniperku za všechny extrém mapy. Což uvidíme, kdy se nám to povede. Každopádně každá mapa na Extreme, která se povede, bude vydaná a můžete si vychutnat, jak to tam vypadá, jak se to odvíjí. Tady na ty extrémní obtížnosti už jsou potřeba i určité kroky, kam chodit, kde stát, jak to ustát. Doufám, že se vám to i bude hodit ve vašem průchodu, pokud samozřejmě budete chtít chodit taky ty extrémy. Tady si postavičku hýlnu, než mě stihnou roboti kuchnout. Takže kdo chce chodit extrémy nebo už chodí, může do komentáře samozřejmě napsat u toho VVZ-ka, jestli to chodí stejně, jinak, jaké tam má ty rozdíly. A kdo nechodí ještě, chce chodit, tak doufám, že mu to pomůže nějak se zorientovat lépe, co je lepší na stání a podobně. Takže to vezme jako inspiraci pro ten svůj podchod. To by bylo asi všechno k VVZ-ku, něčemu málo přistanýmu. Aktuálně se dohrál Dirt Shutdown a je v plánu dojezdit i Dirt 4, co se týče rally závodů. Tak. Tady k tyhle hře vyšla ta nová postavička, za kterou jsem zatím nehrál. Uvidíme, jestli si za ní střihneme průchod celé hry. V současné době postupně průběžně, když je chuť, tak se snažím aspoň dohrát tak za tu postavu celou hru. Tak uvidíme, ono solo se to hraje špatně, je to lepší hrát ve skupině, což jste mohli vidět i v těch minulých dílech, že nás to chodilo víc. Solo, když se to chodí, tak to není až tak zábavný, sice tahle hra jde rovnou, tam se s random hráči, ale prostě větší zábava je to samozřejmě, když to hrajete se skupinou lidí, které znáte, se kterými můžete komunikovat a vychutnáte si to kooperativně. Aktuálně se asi odnočím, v klidu projedu pár misí, dáme okolo 20 minut plus minus, uvidíme, jak se to povede. Užívejte si feel z této hry, doufám, že se vám líbí, že vás to baví a můžete letím rozjímat. Máme tady prvního bose z první mise dnešní.
klasika máme za sebou. Jdeme zpátky do pevnosti naší, do městečka a pobereme si questy. Určitě tady někde něco svítí, tady je sice vykřičník, ale to je zelený, to je manik. To nás nějak nezajímá. Tady se dá pokračovat potom taktéž dál. Máme tady questy, tak to hodíme hnedka na normál, tuhle část. A tím pádem bychom si mohli odemknout i třetí, čtvrtý postup. Co nás tu čeká? Někdy předtím a poslední tam byla jednička priorita. Takže tady jsme ještě nebyli. Ani jednou. A jakmile doběhneme ten level, odblokuje se nám trojka.그러고보니 사라 박사님은 에이스틸의 소속이셨죠? 그런데 왜? 아, 혹시 세드린 박사님과도 아는 사이인가 싶어서요. 세드린? 아, 잘 알지. 그 건방진 꼬맹이는 잊을래야 잊을 수가 없어. 세요한 소속 박사 타이틀이라는거 확실히 대단하겠지. 그런데 사람이 머리가 좋다고 훌륭한 사람이 되는 건 아니잖아? 저 무슨 일이 있었나요? 세드리 인간은 전반적으로 잘 지내는 편이긴 한데 술만 먹으면 난리도 아니야. 취할 때마다 하는 소리가 뭔 줄 알아? 아줌마는 이제 나이도 있으니까 은퇴해서 행복하게 살아 라는 말이야. 그거 세드린 박사님 나름대로 신경 써주신 것 같은데요? 알아. 그래서 더 건방지다고 느끼는 거야. 우리 같이 클라우드림의 과학 발전에 기여하자 같은 말이 듣고 싶다고 난. 나 같은 건 없어도 된다는 거야 뭐야? 그런 의미는 아닐 거예요. 그것도 알아. 아, 생각하니까 또 열받네. 이번 일이 끝나면 수인아 사들도 만나러 가야겠어.
Dovidá, boss. A vypadá hodně zajímavě. Začneme do něho něčím lehčím. Hlavně očišeme to, co mám tu lita navíc. Ať nám to nezavazí. Pálíme větší damage. A jdeme na to. Venku je to šemetný. Jak všude... Jaha, stuny, dobře. Aha. Dobře, tak to nás bestia blokuje, takže stavit dál stádu. Tady sice ten damage dává taky, ale nachystáme si nějaký ten heal. Zajímavá textura. Tak, je tu zase dost, třeba zničit. Spat se k posily. Ačko, no, nic extra, není to S+, ale nám to svým způsobem stačí. Dámy a pánové, tohle byl poslední dnešní boss, poslední dnešní mise. Samozřejmě odemkla se nám tam ta třetí část, ale teďka už jenom odevzdáme quest a pro dnešek to zapíchneme. Ukaž se, svítíš tu někde nebo nesvítíš? Tak, svítí tu. Samozřejmě, odevzdat. A to bude dneska všechno. Dámy a pánové, děkuji, že jste se podívali na dnešní díl ze hry Soulwalker. Doufám, že jste se mě pobavili. Zmínil jsem tam nějaké snad pro vás taktéž zajímavé informace, co se týče her VVZ. Co by mohlo být? Je tam pro vás ohledně Borderlands, jedničky, dvojky, to pište do komentářů. Uvidíme, kolik se vás tam sejde. A zatím naviděnou u dalšího videa.